Takže čau lidi, dneska jdu hrát hru jménem Knock Knock s Lukášem, takže Lukáš jde hrát s Lukášem. Jo, seš? Jo, protože mi to neteleportovalo. Dobrý. No, tak asi jde... takže jdeme hned utíkat, dobře, jdeme hned utíkat, ok. Jdeme na to, dělej. Co to je? Co to je? Co to je? Au! No? Já stojím hned stojím hned při něm vedle něj a on nic nedělá. Já to nechci. Pomoc, kamo, já jsem ho asi puknul, kamo, já se nebudu hýbat, Pomoc! Ne! On mě Co? Kamo. Co koupíme tady? Počkej. Já koupil samý věci. Já jsem koupil bombu. Já jsem koupil bombu. Hej, kam půjdem teď na druhou stranu? I guess. Počkej, tak. Budem se na ní dívat, jo, já dám tady bombfire. Aspoň to svítí. Jo, je to hezký, ale tak jako tady je bomba, koukej. To je jak zvokohra. Ty víš, že je zvokohra. Ty vo... Lukáši, kde seš? Já jsem uspavnu. Já jsem na chodbě. Co stresujeme? Kámo. Hej, ale to bylo actually creepy. Já mám lávu. Damages and slow the killer on touch. Já chci tu water gunu. Já chci střelit. Kam jdem, pojď. Já nevím. Já vím, ale já jsem se předtím posral úplně, kámo. Já nevím, co to bylo. What? Kudy, já nevím ani, kde seš? Lukáši? Co? Tam ženský. Já jsem tě rád. Měl jsem tě rád. Já mám pistol. Já mám pistol. Oni jsou tři. Cože? Já jsem umřel. Oni Ne. jsou tři. Já nebudu. Kamo, já jsem viděl před sebou jednou mrtvou cápku. Ty posranej. Počkej, můžu mít 2 zbraně? Já mám 2 zbraně. Koukej, mám 2 zbraně. A to nevidíš, to nejde vidět difference. Kamo, imagine, kdyby tady byl killer dog. Pojď sem. Pojď. Co to je? Vem si. To je zase ta ženská. Ty jsi živej? Jo. Kamo, ona šla... Kde seš? Kde je?
Nevím. Ok, já nevím, kde byla, ale to je jedno, máme hodně zbraní. Kupuju bombfire. Co ještě kupujeme? Světlo. Hej, a pak musíme kupovat ty upgradey. Děláš si prdel? Ty jsi blbej. Co je? Jsem tam připravený. Kamuj, já jdu. Kde seš? Ne. Znovu? Ty jsi tady v tom nechal. Ano, nechal. Já je vidím. Oni jsou 4. Jsi živej? Já je ztratil. Kámo, já jsem viděl, oni... Kámo, co se děje? A co se děje? Co se stalo? Nevím, já jsem kámo na poslední. Oni doslova prošli přes tuhle bombfire, oni prostě přes ní sklouzli. Prdel. Mickey Mouse! Co si to dovolil? To je debil. Myška Mouse! On jde furt po mně! To je easy. Mickey Mouse, nazdar. Kámo, on ale hodně rychle hituje. Já mám 2600! Já mám 2800. Ok, ty jdeme, pojď. Takže co kupu? Cash upgrade, kamera. Co je kamera? Já si prdel. Nedělám. Já jsem za rohem. Kde se koukáš? Já ho vidím. Co když půjdu za ním? Kamo, já to vidím, já se jen slyším, ale nevím, kde seš. Já slyším blikající světla, slyš to ty? Kamo, proč jsem slyšel William Afton jako... Je tady? Já mám to číslo, který mám teď konce toho WhatsAppu. On je neviditelný. Ano jo. Já jsem se ho totiž dotkl. Kámo, ale tak ty jsi fakt... Jedeme dál. Ale já si chci něco koupit. Já si chci jako něco koupit. Poslední. A proč si něco koupím? Zase učitel. Tak se ho užij. Učitel na matiku určitě. Úplně to vím, učitel na matiku. Tak fest, jakože. Má nějaký turbo v zadku. Co děláš? Já tě nesnáším, ty jsi mě nechal zabít. A proč jsi ho dal ke mně? Skákej. Kámo, proč
přišel ke mně! Taky. Víš co, jdeme do bunkru. Ne, já jsem ten bunkr viděl, kam jdem hotel, ne? Ne, půjď do bunkru, dělej, já už tady čekám. Já se bojím, kam ten bunkr, podle mě ten bunkr je nejtěžší. Kde máš tu let him cook? Věc. A Kde jo, máš? bych mohl vzít. Ale tak až umřu, tak se mi to tam počkej, já si to nastavím. Tak já počkám. Co to je? To je nějaký Hello Neighbor style. Já můžu... Jdeme bunkr, to nejdu, vole, tam. Tak jdeme house? Já jsem viděl bloky. Chodící. Dělej, pojď. Hotel. Tak jo, tak Já můžu jít do backroom. Já to- v shop je backrooms. no já vím, protože tohle je mapa z Backrooms. Tohle je mapa z Backrooms. Já vím. Kam jdem? Já nevím, já jdu Tak pak chodba, brácho. Kámo, to nejde. To nejde! Musíme na tu školu, fakt. Kámo, jediný, co nám šlo, tak je ta blbá škola. Oh my god, já jsem ji viděl. Jo, máš to let me cooked. Jdeme si něco koupit, ne? Kámo, co ty máš to? Co je včera? Can I knock? Oh, what? On se plazí! Dejte odběr, like. Dejte odběr, like, aby jsme mohli koupit rohlík. Přesně tak. Mějte se, na shledanou.